Naše inovace spočívá ve využití zbytkového tepla z kogenerační výroby elektrické energie z bioplynu. Na bioplynové stanici je spalovací motor, který má z podstaty věci 50% účinnost. Polovina veškeré energie je odpadní teplo a doposud se nepodařilo najít nějaký způsob, jak toto odpadní teplo využít. Napadlo mě spojit odpadní rostlinnou hmotu a odpadní teplo a z těchto dvou odpadních komodit vyrábět biouhel. Toto je náš vývojový prototyp karbonizačního reaktoru. Zde simulujeme spaliny ohříváním teplého vzduchu. Teplý vzduch prochází prostorem a ohřívá karbonizační reaktor. Tady je dávkování biomasy. Biomasa se posouvá a zahřívá se prostřednictvím otáček míchadla a zde vypadává hotový produkt, tedy náš biouhel. Naše inovace je v první řadě určená pro zemědělce. Mají bioplynovou stanici, využijou odpadní teplo a odpadní biomasu z uhelní. Biouhel použijí na statku a spolu s hnojem uloží do půdy. Tím se zlepší zásadní kvalita i úrodnost. Je určena taky obcím a městům, protože jim pomůže vyřešit problém s bioodpady. Už se nebudou muset ani skládkovat, ani spalovat. No a nakonec také my všichni. Biouhel v půdě například snižuje rizika povodní a vypalování minerálních hnojiv do potoků a řek, ale hlavně představuje biouhel způsob, jak odstranit oxid uhličitý z atmosféry. Díky tomu možná předáme zemi našim dětem v lepším stavu. Tak nám držte pěsti, má to cenu, ať se to povede.